To si tak sedíte na zahradě a najednou vám dojde, no jo, teď my jsme vlastně za poslední rok, točili každý týden jedno video, to znamená za poslední rok skoro 50 kousků a bude to pokračovat. Jenže teď bychom od vás potřebovali malou radu. Za poslední rok jsme vás několikrát vzali do zákulisí výroby vary. Vyzkoušeli jsme velkou řadu různých strojů, představili vám hromadu příslušenství a věnovali se i obecněji mnoha činnostem, jako je sekání trávy, práce na poli nebo třeba zpracování dřeva. Vy jste se na naše videa dívali a reagovali na ně, za což bychom vám chtěli poděkovat. Třeba tím, že pro vás natočíme další, taková, která vás budou bavit, nebo třeba taková, která vám doteď chyběla. A teď to přijde. Co byste chtěli výdat? Jsou to recenze strojů? Jsou to rady pro práci na vašem pozemku? Nebo třeba extrémní zátěžové testy strojů? Ať už se na tohle video díváte kdekoliv, napište nám do komentáře. Chceme dělat to, co vás bude bavit, protože my jsme vary.